Ormond. Asi. Co to je za barák? To je main, vole. To je main. Jo, my jsme takhle z boku, aha. Jo, jsme u goří nožičky a tam je main, typu kam si jdeš, jo. Teďka má jsem měl generátor. Tak vidíte ho, má dělat generátor a ode mě odejde. Tady bych nechtěla mít Mikeyho, vole. Hmm. Ten na tebe čumí z dálky a nevidíš ho, že jo? Oh, hovno! Tak určitě. Aha, vole, no, je u mě, že jo? Tady bych nechtěla mít Mikeyho. Od leka je náhoda, že se tohle to stane. No ty vole. Ježiš, čau Mikey. Že až takhle už jo. Bliklo mi exposed a pak už to nevidím, tak nevím jak to funguje, já se to na ně vidět prostě. To neuvidíš, no, spíš podle hudby. No štěstí, co není nic tak kill, no. Wow. Ale budu se to sít, no. Ty jsi někde poblíž toho randomáka? Jo, už jsem dobám. Já jdu pro bodu, pak. Ty vole, fialový toolbox. Let's go. Tady jsou garantovaný fialový věci. High rarity, no. Lepší jako to kvalita, no. Já tě nesunal, když budeš tady, vole. Jo, já jsem si tě nevšiml. Je za mnou, za mnou. Jo, on je tady! Já myslel, jak jsem ho vochcel, ale on vochcel mě. No. Víš, on je tamhle. On vochcel tebe. No. Já myslel, že jsem ho... Jak jsem se schoval já za rok. Já myslel, že jde za mnou, že jo? No, já jsem šel za rok, schoval jsem se. Haha, debile. Oh. A ono ho mě. To nestihnu, ty vole. Zachází dobrá kvůli tam. Prej cheers, vole. Hm. Já myslel, že skočíš dolů. To jsem zvedla, ty jsi skočila přímo na ještě, když jsem zvedla. To nevadí. Randomák nás všechny zachrání. Jo, jasně. Až tak nech si ten endurance nechý zvednout mě. Vidím, spíš chytit hit, jakoby, víš? Přesně. Beru. A asi jde po mně boduško, takže... Chytím rychlá výměna, ale nestíháš. Oh, chodník. Je hodně. Ale díky. To sice sabotů box, ale dám ho tam. Jo, on čo. Dobrý, taky tě. Stalkuje mě v baráku. Jo. A pak random u mě nemusíte chodit. Jo. OK. No, nakopal to, zdá se. No, možná my jsme ten... Jen uprostřed mohli nechat. To se asi hlídá. Celá jo, no. Co? Spak mu další gen, ne? No já jsem teď udělala, no. Luxus. Jsem přivolala blbýho killera. Budu k červenýmu. No, jako sranička celkem, no. Když je plno, tak čau. Odejdi. Jo, chudák, jde ten hook, člověka pošlete do pryč. Jsi hýl vodůvku. Jo, já jsem šel pryč. Já jsem u rolby. V rohu mapy. Já se vracím za ten gen, kde byl chvíli. No, já jsem taky vracím. A s killerem? Bööööö! To nevím. Dobrý, killer tam je. Ježiš. Jo, a jo. Ale tam mínus tam, toho genu. Což ty proxy? Jo. Já jsem ten hook a on má tu trojku. Tak se omlouvám. Já se obětuju teda v tom případě. Tak jo. Děkuju ti. To jsem ještě nemyslel, že jo, tak aspoň. No, to je dobrý, no. A jemu to aspoň skončí brzo. My tady máme genu na 3/4 u té rouby. Já myslím, že jich moc nezbývá, no. Já myslím tak 3. Akorát vy tam jste 2 a proxy je mezi mnou a no. Vám asi ne. Hele, killer běží teď kolem mě, v mých zádech. Běží do mých zad. Jsem. On načítá se mi to. Jako jo. Hodně se mi to načítá. Jsem na skoro na 3/4. Tak by bylo dobrý možná tam nechodit. Mm, jo. No, klidně sem nechodit, já už to budu mít. Je u mě přímo, je u mě. Mm. To už jsem jistě nenabít. Jo. Jo, jo, jo. Mám to nabitý, dobrý. To já tady jenom položím. No, ještě vysvilku. Se. Bo ne, aby nenákal ty ostatní. Jo, randomáka. No. Mám ho za sebou.
Ražen, dodan jste ještě. Ale mno. A jdu med? Je někde v mainu, jsem ho lefnul. Počkej, tam jsem já, vole. A jdu radši pryč, jenom. Tady se mi to moc nelíbí. Musím vymendit. Dobrý, chuj, díky randomé. A jsi to nebyla na schvál, ale díky. Padá nějaký gen na málo, ale svítí, no, kar na něj. Tady je nějaký gen na kurva hodně. No, to je ten, jak nás hodně vyháněl, no, tady vpravo. Je u mě, no, on si ji hlídá docela, já trošku... nevím, jestli nemám jít na stranu. Tak běž pryč. On si ji jako docela hlídá teď. Počkej, tak zase nemám nutě lávat. Jo. On si to úplně nemusel, dobře. Je tady Becha! Hej! Tak už ji nehlídá. Tak já tam běžím. Stalkuje ho, dobrý, otáčí se, jde nakopávat ten gen. Nazdar Lukášku, nazdar Lukine, kde jsi slakal? Jak to jde? Makal, určitě makal. Borůvka umí vyvolávat killery, řekla. Teď bych chtěla moje airset, ples. Ne, nechtěla, vole. Já jsem se posrala. Ale už jsem dead. Máš adrenalin? No, skoro. To podle mě půjde vrátit k nám. Jde pryč, no, jde pryč, nechám mě. Bude to poslední den podle mě. A jo, tak já běžím k bráně. Otvírám u budky. Oh, já umírám. Jo, hnedka u nás. Ježiš, ty mi dva. Yeah. No, tak to já jsem docela daleko. Jo, v pohodě, to já jsem tady jenom ho zdržoval spíš. To jsem byl jasný. No to otevřít úplně, asi jo, co? Co když mám Bad Warden? Ne, jo no. Hele, šel od té brány ještě dál, takže máte čas. Já jsem už v bráně, no. Ale jde té bráně jsou dva, pozor. No tady otvírá bednu. A čumí na mě. Byla si čorla, kandelábr sebou, ty potvora jedna. Tak jsme vytali Proxyho, ale dobrý. Co je ve Mikey? Prej, Mikey by mohl být špatný v této mapě. No, tak protože není vidět, že jo, jsem říkala, že by tě stalkoval a ty bys ho neviděl prostě. No a pak mě sosal celou dobu. Mohl dnes nic moc. Nepomáhal si moc. Ne. Sobecky. Hele, ten lights out, Lukáši, lights out je stejný, jediný, co tam je navíc, jsou ty svíce.